Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Komzák. Pan Komzák se věnuje vlastně prodej květin, ano. Ale kromě toho ještě Zemědělský muzeum na Letný, ano. Slepicím. Jste takový specialista na slepice? To bych asi nenazval specialistou, spíš je to takový moje životní hobby. Životní hobby. A oni to nejsou jenom slepice, oni jsou tak opeřenci všeobecně. Mám pro ně slobo. Jo, oni vám opraví mikrofon. Já rozbiju všechno, takže... Já ještě takhle jako si dovolím. Prosím. Podarovat. No jo, tak vy jste do těch kytek, no. Ježíš, jo, takhle. To jsem si neodpustil. No tak. Potěšit ikony našeho herectví. Pro mě? Pro vás to, na to přijde. No, ne, dobrý, jste nedočkavé jenom zbytečně. Ne, já jsem jenom tady. Tak ta růžičku jednu, a to nevadí. Ale... Vybyste ji zničil. No, a teďko jste vydal knížku Slepice do města i vesnice. Já jsem ještě nepředal, takže takhle nejdřív jako... Že jste mě zatím nepředal, ne, takže tak, je vaše zatím. Jako... Zatím je moje a... Aha, tady jako... jste dal dámám květiny a já si počkám na knížku. My se k ní dostaneme a pak ji dostanete. Dobře, dobře. Kdy mě ji chcete dát asi? Tak třeba teď. Dobře, děkuju vám moc krát. Není zač. Tam právě ještě, vy jste hrozně hr, Honzo. Vy tam má takovou drobnost knížce samozřejmě věnování. No to jste hodnej, děkuju pěkně. No já vám musím říct, no a dárkový poukaz na plato domácích vajec Eco Bio Ratio kvality. Ty bláho. Se musím zeptat doktora, jestli to můžu vůbec. No to ještě pokračujte. To není všechno na tom voucheru. Jo, mám pokračovat, abyste no, přišel. Tam je to nejdůležitější, že jo? Aha, odběr možný kdykoliv, až se nám zase bude chtít snášet, teď nás to nebaví. Honzíkovi slepičky. Tak děkuju moc krát. Je podzim, takže přepeřujou, takže si oni přepeřujou. Vy to takhle znáte do mrtě, je jo? Taková celozávodní dovolená, jako na podzim. Slepice všechny? Všechny slepice na podzim přepeřují. Kromě těch mladých, ty to ještě baví, jakoby. Já nemám moc rád slepice. Budmala. Tak to jsme oni... to netrefili úplně. Ne, to já vím, že oni za to neměli. Oni mi napadli kdysi v kurníku. Kurvě jedna. A co jste... Já... Kvočna. A vy jste se z toho neoklepal do teďka? Ne, ona myslela, přišel malej kohoutek asi nebo co a... prostě mě napadli, tak já si myslím, ale že vy jste ten typ, co našel s tím klacíčkem, jako ne, a zkoušel jste určitě, na, jako co snese a vydrží. Tam přišel, přátelé, to je jedno. Nebudeme to tady teď rozmíchávat. Tak co jste jim ona jen tak samovolně jako... Co, nedělejte, že ona si jako je tak inteligentní, že podle chování by Kvočna řekla toho, nechte, chová se k vám dobře. Nestačí, jak koukaj vždycky. Já si myslím, že to v praxi za chvíli uvidíme a tam si vyzkoušíte, že... Jo, vy jste přinesli slepičky, jo, a vy máte pro něj dětskou ohrádku. No tak to je no, ona ohromný. Je jako nejvtipnější, že já jsem poprosil o trošku slámy, ale to v divadle úplně nemáte. To nemáme, no to málo který v divadle mají slámu. Takhle, tak jsem... ale... No počkejte, já jsem to vyřešil bravurně, protože samozřejmě slepice na sametu... A co jste přinesl za slepičky? Hedvábničky. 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 No, já tam teda do té... S dovolením nadspu do té ohrady. Uvidíme, jak se budou chovat, jakoby, tak samozřejmě je to pro ně stres určitý. No, ale tak ona slepice se chová po každý nepředvídatelně, ne? Nedělejte, že jako řeknete pod sem hedvábničku a ona přijde. Ale tak to zkusíme, tak buď to nám takhle zdrhat nebudou, protože oni jsou nelítací. No, jsou nelítací? Jako z vlastní vůle nebo zastříhaný? No ona, až uvidíte, jakoby to... O, neboj se. Ta vůbec neví, kde je, no. Ona se zorientuje. Já, tyhle hedvábničky vypadají dost jinak, teď na to koukám. No vidíte, ona by lezla na druhou stranu. Já tam takhle ještě dám trochu domova. Aby se cítili komfortně. Jo, jo. No a pak tady mám ještě takovej jeden malej prezent, že vy jste teda úplně hr na ty dárky, takže ještě jsem jich vzal víc.
Proč myslíte, že to děláme? No chápu, chápu. Ale to nerozsypte, protože tam máte? Já vám to s dovolením vyndám, že vy byste to zničil. No, já jsem se nekrát... A tohle ne, já jsem první zahlí tohle a říkal jsem si, on se snad zbláznil, no, tam je zrní, že jo? Já jsem jako rád, že máte ty traumatické zážitky z toho dětství s těmi kočnama. No. Protože teď si to můžete jako napravit, jako. Že bych si zasobal, třeba... ne, že je můžu nakrmit. Ale můžete to zkusit, já myslím, jestli že jste třeba... mi to přines jako přes jestli vás nemou na... tak můžete si vylámat pár zubů na ty pšenici suchy, no, ale jako zkuste to třeba, si napravíte reputaci, jako. No, ale získáte tím ten vztah. Řekněte mi ještě, nápipy se říká, nebo ještě jednou? Říká se nápipy pořád? Můžete to zkusit, no. Jo, vypadá, že jsou dost zlenivělí. Oni jsou asi dost nakrmený od vás, ne? Ale podívejte, jak se si dává, jo. A no dávají, tahle útočí. Zobe, tahle kouká, co to je. Vidí to každý den a neví, co to je. Teď to chutnala. Ale dělá... si dáj. Co by to asi bylo? Má to denně a ona neví. Zdravá výživa z rukou odborníka, tady vidíte výsledek. Má to denně a ona neví. No tady máš, to je poslední. No tak. No nádhera prostě. Večeře u Krauze, co se můžou víc přát i slepici. No to nemá cenu. Je nádherný pohled, jako páníček sedí v pornogaučíku. No, ale musíte mě ještě vysvětlit jednu věc. Já vám něco řeknu, já do dneška nevím přesně, jak je to uslepit s tím kohoutem. Já mám rád, když řve ráno kohout. Ano, ano, to je romantika. Teda nesmí řvát moc brzo, tak kolem devátý, oni řvou někdy brzo. To se mu jako blbě vysvětluje. No, já vím, no, a oni některý řvou hrozně dlouze, že jo. Všem tak jsou i speciální plemena, třeba kosovský kokrháč, ten se rozkokrhá a drží ten tón třeba dvě minuty. Tak no, to je přesně jako... Kosovský kokrháč, ano, jo. Ano, ano. Čili to je Albánec, jo. Asi je to možné, no, že tam má nějaký kubo. Jsou nějaký český kratší kohouti jako tak už jsou ty standardní, který kokrhá normálně. Hradecký kokrhá jenom chvilku. No ne, a teďko mě to vysvětlete. Tak jako tu základní funkci chápu. On ano. se stará o ty slepice, ano. obstarává je po všech stránkách. Ano. A on je tak, jako má vést. On si je tak vodí, přesně vodí. Tak, jakoby. A jak, v čem spočívá to, že si je tak vodí? Kam jde on, tam jdou oni? No on většinou, ten kohout má tu funkci toho, takový toho hledače, průzkumníka. Takže on jako prozkoumává ten terén, tam, kde je něco zajímavého, kde by se dalo něco sežrat, nebo je tam nějaký popeliště, nebo něco, co ty slepice mají rádi, tak on si je tam dovede, on jim to ukáže, no a pak tam na ně čumí. Holky on je tam dovede, on tam zůstane stávat, oni za ním přijdou, ne? No on je to třeba hezký, že on najde nějakou dobrotu na té zahradě, nějakého červa nebo něco, něco? Prostě, co mají rádi, on zakouká, oni se seběhnou. Jo, on zakouká, jako hele, tady je červ a oni on přijdou. Oni si to dají, ale on jim to nesežere, oni jsou jako gentlemani ty kohouti. No a on pokud je tak... není debil, že jo, samozřejmě. No. A on je tak různě obšťastňuje, jsem si všim. Jemu je jedno, jestli o to stojí tak nebo ne. Tak úplně různě, no. To rozhoduje to on. To si rozhoduje on. Tam to si rozhoduje jakoby, on. On je obšťastně dost intenzivně. Intenzivně. Teda, a má to vliv na ty slepice nějaký? Jsou spokojenější. Je to praktický jako jsou klidnější, jo. Čili... No, tak prostě slepice bez kohouta je protivná, že jo, a s kohoutem je taková... To jsem se chtěl zeptat, kdybych měl hejno a nebudu tam mít kohouta, tak jako jak se bude projevovat, že jsou vzteklí nebo co? No, oni jsou protivní pak sami na sebe a ve finále se může stát i to, že jedna ta slepice se jako rozhodne, že teda, tak tady to teď povedu já. Jo, že bude takovým falešným kohoutem, a ona jo? se zkohoutí normálně, ona se hormonálně změní, přestane snášet, naroste větší hřeben a začne se to tam kočírovat. Opravdu? To se běžně děje. Tak oni jsou v tomhle velmi progresivní. Ano, ano, ano. Oni si to vyřeší. Ona se tak. prostě uspůsobí a stane se kohoutem. Ano, ano. To je neuvěřitelné. Ale není to běžný, stává není se to jakoby, ale není to úplně no, standardní. A kdybych si chtěl pořídit hejnoslepic, kolik je ideální počet? Záleží na plemeni. No. Jsou plemena, které jsou. Ty normální takový, jak se jim říká těm českým, takovým těm běžným. Takový to, co mají všichni na dvorku. No. To jsou hybridní slepice. To jsou hybridní slepice? Proměrní slepice. To je hnusný název, ale hybridní. No, tak to jsou prostě několika liniový kříženci, který jsou ušlechtěný na snášku. Aha. To je vlastně takový ten úplně maximální výkon. A my chovatele nemáme moc rádi. Čím jsou tyhle hedvábničky jiný než ty hybridy? To jsou krásný. Ten hybrid... No to říkáte vy, ale čím jsou jako jiný? Nevypadají nějak jako moc chytřejší než ty hybridy. Typický pro ně je to, že mají to hedvábný peří, že nemají klasický peří slepený, ale že mají takovýhle vlásky. Oni mají i jiný hlavičky takový. Oni mají chocholky. Chocholky, nemají no, takový ty... mají takový trošku náběh na ten kankán právě. A kolik chodí slepice spát nejradši? Jak která? Jako jsou i taky čůzy, který zalezou v 11 třeba.
Jako taková se objeví čůza v hejnu, jo? Takový, no, že chcete zavřít kurník 9, ale ona vám tam v létě bude fourat. Sotva ještě jako trošku sítí. Že by šel kohout okolo, že by byla venku. Ten už tam dávno dřepí a chrní. A jo. Kohout chodí první nebo poslední? Jak kerej. Mladší kohouti chodí později, starý si většinou. A můj soused, mladší no. Chodí dřív, jo? Ne, ten starý si říká, mám už splněno, jakoby. No. Oni už to tam dožerou za mě. No. A můj soused si když si koupil kohouta ve slevě v Kolíně, byl strašně spokojený. A když jsem ho za 3 dny potkal, říkal jsem, co kohout, on říkal, už jsme ho snědli. Říkal, že vždycky, když vešel do kurníku, že mulí do ksichtu. Tak to musel být velký sympatiák. No, ale že ho napad jako. Jako ten kamarád, myslím. No ne, ale že může mě napadnout kohout takhle. No tak oni některý ksichty k tomu vybízejí úplně. Jako. No, u mě ne. Tady to dopadlo dobře, takže... Jako... Ne, u mě ne, oni si myslí, že já jsem super kohout. Ne, ale ne. Ten plemeník. No. Že byste jako byl vlastně v té první linii té hybridizace, že byste do toho mohl vstoupit. Ale dobře, tak oni chodí různě spát, ale všiml jsem si, že vlastně před setněním. No. A vstávají? Brzo. No, no. Tam je to s rozbřeskem jako. S rozbřeskem. Mm. To už tam to vajíčko je. No, to většinou až potom, oni se potřebují ještě nejdřív nasnídat. Jo. Pak jdou teprve něco dělat. Pak jdou snášet, jo. A teďko říkáte, že se přepeřují, takže se nesnáší. A kdy začnou? Tyhle už jsou hotový třeba, ty už mají přepeřeno, ty se na to vyplnili. A tyhle snášejí taky normální vejce? Oni snášejí málo, snášejí drobnější vajíčka a jsou to vlastně... Oni snášejí málo a malý, jo? Oni jsou vynikající matky. Jo, takže ona si nanese 15 vajec, pak si sedne do hnízda a chce mít kuřata. Takže neustále odkvokáváte a vysvětlujete jí to, že už tě kuřat měl letos jak dost. Jak odkvokáváte? No tak očina vlastně, když se rozhodne, že chce sedět, tak to je hormonální změna v tom těle. Ona začne jako pokvokávat jinak, zvýší se jí teplota, aby vlastně měla tu inkubační teplotu pro ty vejce a dřepne do toho hnízda a tam mi dá jasně najevo, dej mi vejce, já chci kuřata. Aha. Jo, a já tam pak u ní sedím a říkám, já ale ty kuřata nechci už, já už jich mám dost. A já potřebuju hemenek z broučku. Přesně. A jak často jíte drůbež? Skoro furt. No to věřím. Vy jste zvláštně vybalancovaný, že s tím nemáte problém? Ne, to mi dělá. Že je chováte a... Já to beru jako přirozený, že mě to jakoby... A je pravda, že slepičí polívka je léčivá? Je. Je, jo. Mě zajímalo. Ale je tam rozdíl právě mezi tím kuřecím vývarem s tím mladý slepice a právě s tím starý, která už má nazbíráno. Takže tam je prostě těch živin mnohem. Co má nazbíráno stará slepice? V těch svalech jakoby, tak jsou tam ještě speciální látky, které tam to kuře nemá. Aha, takže vlastně lepší se starý slepice ta polívka? Určitě. Jo. A čím starší, tím lepší právě na tu léčivou sílu toho vývaru. Takže je dobrý si nechat nějaký slepice pokem na polívku. Určitě. Třeba 15-letá slepice, to je elixír života. Je jim horko. Co? Je jim horko. Otvírají zobáčky. Nebo mám chtěl něco říct, ale asi to z něj nevíde, to kokrhání. Myslím spíš, že jim horko, ale díky moc, bylo to pozoruhodný, dozvěděl jsem spoustu věcí. Malinko jste mě zlepšil vztah ke slepici. To jsem moc rád. Jan Komzák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.